Ahoj, milí diváci, vítám vás u dnešního videa. Jak asi víte, tak já jakožto IT profesionál jsem připravil nějaký dokrový image, které jsou veřejně k dispozici. A tady v tom videu vám chci ukázat, jaký vlastně image jsem připravil a jaký ty image si z dokrálu můžete stáhnout. Protože se jedná o docela dobře použitelný image, kde je web server, PHPčko v různých verzích a je tam připravená konfigurace, takže to můžete začít rovnou používat, a to buď s nějakým obecným PHPčkovým projektem, anebo tam rovnou nahrát nějaký Nete projekt nebo Symfony projekt, aniž by se tu konfiguraci upravovali. Takže teďka se koukneme na ten dokráp, co tam vlastně je za ty image. Nezapomeňte dát taky video like a kliknout na odebírat, protože tím podpoříte můj kanál. Tady je stránka Dokrábu a je tu můj profil, kde je seznam mých kontejnerů. Takže tady můžete najít seznam těch kontejnerů, který jsem vytvořil. Jak vidíte, je to například kontejner, kde je připravený PHP 5.6. Vždycky vycházím z Debianu. Mám tu kontejnery z PHP 7.3, tady je třeba pro Symfony, tady 7.4, 7.4 ve verzi s úpravou konfigurace pro Symfony, pro Nete, stejně tak 8 a 8.1, takže rozkliknem si třeba tu 8.1 Nete. Tady máte příkaz, jak si ho stáhnout, pokud si ho chcete stáhnout ručně. A když by vás zajímaly ty podrobnosti, jak ten kontejner vypadá, jaký je obsah, tak si tady stačí rozkliknout například tu 8.1 s Nete na GitHubu. Tady vidíme ten Dockerfile, takže vychází se z kontejneru 8.1, na ten se koukneme předtím, a je tady akorát přidaná tady ta konfigurace, ten VHOS, tak se na něj koukneme. A tady je vidět, že dokument root je v adresáři www, kdy teda celý ten projekt je v adresáři var www.html. Jenom ten dokument root je pod adresáři www, protože právě tam má Nete index php. V případě Symfony je tady adresář public, jinak to je úplně stejný. A je tu konfigurace jak pro HTTP na port 80, tak pro HTTPS na portu 443. A koukneme se na ten kontejner, kde je to vlastní PHPčko, protože tam ty definice je víc. Tady je PHP ini, tady je konfigurace, aby PHP používalo právě tu aplikaci MSMTP, která odesílá ty maily přes to SMTP, přitom v aplikaci pořád používáte funkci mail. A tady je Dockerfile. Tady, jak vidíte, tak se vychází z Debianu. Tady konkrétně z verze Buster. Instalují si tu nějaký knihovny a utility. Určitě se může hodit třeba Vim, Unzip, Wget, Git, SSA. Takže z toho kontejneru můžete dělat Git clone. Můžete si tam otevřít soubor ve Vimu a td. Tady se nám přidají nějaký zdroje softwaru, balíčky, a tady ty balíčky instalujeme. Tady to je teda PHP verze 8, takže se nám tu instaluje PHP verze 8 plus knihovny pro PHP verze 8.0, by byl přesnej. Mod PHP, CGI, mod PHP, takže ten kontejner používá PHP skrze modul, nepoužívá se tam FPMko. Tady PHP cli slouží pro to, aby jsme mohli spouštět ty skripty z konzole. Tady se nám instaluje ta utilita MSMTP, tady se nám tam kopíruje to PHP ini, jak pro cli, tak pro Apache. Stahuje se nám tam i Composer, takže můžete používat Composer z té konzoly. Tady se nám konfiguruje Apache, povolují se moduly, nastavují se nám logy, aby nám to logovalo na standardní výstup, nebo lépe řečeno do konzole, a my tak můžeme v konzoli číst ty logy. A to je vše.
jak říkám, je to na GitHubu, kde mám projekt Docker.